Ahoj, jsem Miluška Matoušová a vím, jakou sílu máme my ženy. Bez přehánění v naší moci změnit celý svět. Proto jsem před pár lety spustila kurz, klub a napsala jsem knížku a tvořím kruh Žena je láska. Je neuvěřitelné, co se stalo s mou vizí za pár let. Vznikl projekt, který oslovuje desítky tisíc žen a mění životy tisíců partnerství a rodin. Kurzem Žena je láska prošly stovky žen, které žijí své vědomé ženství a mění svá partnerství a svoje rodiny. Jsou jako pochodně, které mění svět. A já jsem fascinovaná, když vidím ten dosah, který kurz Žena je láska má. Proto jsem se po dlouhém přemýšlení rozhodla dát jeho dosud placenou verzi zcela zdarma všem. Vím, že je základem pro změnu ve skutečnou ženu. Základem, který by měla mít každá žena k dispozici, nehledě na její finanční možnosti. Věřím, že čím víc nás vědomých žen bude, tím rychleji pomůžeme k přeměně světa v lepší místo k žití, protože svět to potřebuje. Cítím to jako osobní vklad pro pomoc lidstvu. Tak velkou sílu totiž má tvoje změna ve vědomou ženu, kterou může odstartovat právě můj kurz. A já se moc těším, až to sama poznáš. Naučíš se najít své skutečné ženství a lásku prakticky dělat. Pochopíš, proč máš problémy v partnerství a jak to souvisí s tebou. A najdeš přesný postup, co změnit, aby ten problém jednoduše zmizel. Možná ti to přijde nemožné, ale přesně takhle změna vztahu funguje. Za kurz Žena je láska mi zaplatili stovky žen a ty ho máš teď k dispozici úplně zdarma. Přidej se a zkus změnou sebe změnit všechno, co chceš změnit. Staň se změnou, kterou chceš ve svém partnerství vidět a dovol svému muži nosit tě na rukou. Těším se na tebe a děkuji ti.